jsme se sejdou na letišti. My jsem si dala kafíčko a čekáme teď na náš let do Londýna. Bugs and spiders that bite, mosquitoes and snakes. Tak, tam vepředu je první třída, business třída a my jsme tady. I'd invite them in my room, cause I know I'm safe in here with you. Právě máme desert, když ho čukal na bradě. Takový prostě. Jenom rychlej zkaz, jsme v New Yorku. I'd walk under a few, because I know. Tak už jsme dorazili na naše Airbnb. Tady máme postel, dokonce i ručníky, to tady je takový roztomilý. Co jsi tam našla? Ale jsme brutálně unavení, protože u nás by bylo asi 12 hodin, takže půjdeme se najíst a půjdeme spát, protože jsme už vyřízeni. Tady bydlíme u školy a mají tady zaparkovaný school bus. Já jsem ho třeba nikdy neviděla totiž zblízka. Byla to spíš jak taková malá dodávečka, je asi nějaký malinký. Krásné dobré ráno, teďko je asi 7 hodin a my se Segrou sedeme udělat první snídaně v našem superhouse. No fat Philadelphia. Ano, no fat Philadelphia, opečený toastík šunku. Tak, dneska nás čeká Central Park, potom Times Square, pak nějaký dobrutky v Central Parku, co našla Segra, a ještě Highline. No a zítra už jsme se rezervovali lístky na Soch Svobody, takže se na to těšit, tam jsem to ještě nebyla. Za $32 jsme si koupili na 7 dní MetroCard, což je úplně super, protože se vám to dost vyplatí oproti tomu, kdybyste si koupili třeba denní nebo tak. My se Segrou právě vyrážíme do Central Parku a jelikož před rokem a půl jsem tam taky šla, která byla minus 20 stupňů asi, a měli jsme, nebo měla jsem Starbucks, tak jsem si říkala, že bychom to mohli zopáknout. A taky důvod je ten, že asi minus 50 stupňů a tady byl ten hotel. Tady jsem měla hotel předtím. No tak se mi těším moc. Tady mají nějaký kulise nebo nějakou chaloupku, tak v Prohnickém parku od černobílý popelky. Teďko jsme došli k prvnímu jezírku, my totiž chceme jít k tomu velkému, protože pokud se dobře pamatuju, tak by u něj mělo být to místo, kde byla Carrie Bradshaw, Carrie Bradshaw s tím Rusem, jak se jmenoval. Do prčic. No nic, teď si to nemůžu vzpomenout. No ale teď jsme tady nějak. No jo. Hele, bublináři, ty jsou všude. Na Václaváku, v Miami i tady. Tady mají normálně veverky. Kde je? Kde je? Pojďte. Jsou tady veverky. Segra konstatovala, že je to tady jako ve stromovce. Na oběd vyrážíme do Chelsea Marketu. Už jsme došli, teď jsme na 9. Avenue. Tady je ten Chelsea Market, nevím, jestli to nevidět. No a měli by tam být nějaký hrozně dobrý jako bistra, dobrutky a tak, tak jsme na to zvědaví. Tohle je prý vyhlášený pekařství tady, tak jsem si říkala, že si dám nějaký dort, něco sladkého. Pocity z cheesecakeu, je to docela sladký, ale je to fakt dobrý. Teďko na Highline a první, co se mi tady podařilo, tak jsem ztratila krytku od foťáku, takže skvělý. Ale to tady strašně pěkný, je tady zeleně, je tady procházka hezky, jakoby New Yorkem, a je to hrozně fajn. Slippers, round,
vyrážíme na Times Square, asi největší klasika. Opět to uvidíme v minus 15 stupních a je tady strašně lidí, hrozně lidí. Se kterou jsme na Four Square našli nějakou restauraci Yum Yum. Mají tady hrozně levný jídlo a jsem si dala tady nějaký knedlíčky, chicken coconut soup a ještě další chody a bude to asi za 10, takže to je úplně super cena. Tak dobrou chuti to. Musím říct, že to jídlo je fakt super dobrý. Tak prosím vás, my jsme teď jeli domů asi 2 hodiny. Protože jsme nasedli na blbý metra, byli jsme až v Bronxu podle mě. Tak co je to, líbilo se ti dneska? My jsme úplně vyřízený. Moc hezky. Krásné dobré ráno, my dneska se Segrou stáváme brzo, teda my se Segrou stáváme brzo pořád, protože máme jetlag a Segra pravidelně stává ve 4 a já teda v 5. Tady bydlíme v takovémhle brlou dole. No a dneska jdeme na Sochu svobody, já jsem to teda dala na 9. hodinu, musíte si ty lístky objednat předem přes internet. Dohromady nás to stalo $51, jenom tak pro info. Okay. Máme tady hroznou zimu, teda aspoň my tam prostě dole máme šílenou zimu, Segra pravidelně spí v 6 vrstvách. Jdem na vejlet na Sochu svobody, taková klasika, nuda prostě, chápu. Můžete si myslet, že jsem si dala donut, ale já to moc nemám ráda, takže jsem si dala jenom croissant. Taky tu čelenku, knihu nebo rovnou celou sochu. Mikiny se Sochou svobody, ale mají jenom XL, já bych potřebovala tuhle tu šeru v S-ku. Všechny památku. Doporučení na Sochu svobody, přijďte dostatečně brzo, protože tady kontrolek na letišti, musíte si vyndat všechny hodinky, peníze a tak. A myslím si, že když je tady hodně lidí, když tady nejste ráno jako my, tak to bude trvat trošku delší dobu a už se jdeme na lodi. Jedna. Od té doby, co říkám Segře, že půjdeme na Sochu svobody, tomu říká Eiffelovka. A teď jsme zjistili, že to má na starosti Eiffel, takže vlastně měla nakonec pravdu. Přesunuli jsme se na Ellis Island a tady je velikánský muzeum ohledně imigrace. Tak se jdeme podívat. Nepřipomíná vám to někoho, mě to děsně připomíná Pavla Caltu, myslím tohle. Vidíme teď po tom muzeu a je to fakt strašně zajímavý, takže jestli tady bude to tady teda souhody, tak jděte i na ten Ellis Island, my jsme vůbec nevěděli, co tady jakoby má být. A je to fakt zajímavý, že ukazují, čím museli ty imigranti projít, aby se dostali do Ameriky a ty, co neprošli, tak ty se zpátky vraceli, takže je to fakt hrozně moc zajímavé, mají to hezky udělané. Dunk me, ball me, or whip me, just for fun. Let me in your heart, just for today. I will be the light, showing you the way. 'Cause if you give a hand that I can hold. Do
all away. Help you find your charms. I'll make it all okay. We all get lost sometimes. Tak jestli vám můžu poradit, tak určitě do toho muzea zajděte. Já tady nechci křičet, protože tady v tom muzeu celou dobu padá hrozně taková ponurá atmosféra a já se jako vůbec nevím, já jsem z toho docela rozložena. Je to fakt hrozně silný, jsou tady ukázky prostě, když narazilo to letadlo, jsou tady ukázky oblečení těch lidí, jsou tady vzkazy od rodin těch lidí, jsou tady telefonáty z letadla. Je to fakt jako hrozně hustý, stojí to asi $25, myslím, že jsme platili, je to fakt obrovský. A je to fakt hrozně silný, třeba tamhle vzadu, zrovna tam je Bin Ládinová cihla z domu a je tam to, co měl na sobě. Mě dělá to, že jsou tady videa, kde jsou autentický záběry a autentický telefonáty. Je to takový, nevím, úplně mě z toho tady bolí břicho. Jako na jednu stranu jsem hrozně ráda, že tady jsem a že to vidím a na druhou stranu mi z toho tak hrozně smutně a špatně. Nevím, ale pokud tady budete, tak těch $25 za to určitě s tým, je to fakt super udělané. Na večeři jsme se ségrou přesunuli do Chinatownu a jenom vylezete z metra a všude čínský baráky, všechno čínský. Dostali jsme tady zadarmo jasmínový čaj a dali jsme si tady tu osmičku, ty knedlíčky a já si dám káčko, tohle mi doporučovala. Let me in your heart, just for today. I will be the... No. No.